Takže čau lidi, zdravím vás DDF Crew. Dneska tady jsem s Soltixem. Čau. A já jsem Foxík. Tohle je první video na kanále DDF Crew a budeme tady natáčet hlavně GTAčko. Takže co jsme si dneska připravili, Soltixy? Tak dneska si oba dva si koupíme nějaký auto, vytuníme ho a dáme závod, kdo se vlastně první dostane na Mount Chiliad s tím vytuněným autem. Plus určitě bude nějaký tady rating tuningu a tak. Takže nějaký offroadáky asi, že jo? Takže nějaký offroadáky, ano. Dobře, tak jo. Tak jdeme na to. Tak jdeme vybírat asi. Takže už jsme si vybrali auta. Tady je Soltixovo. A tady je moje Bugina, tak teď to jdeme asi vytunit. Jo, tak to jsem zvědavý. Tak jdeme na to. Yes. No. Už jsem v tuningu. Taky. Upravím si to. Ty už to máš rozbitý? No, tak jsem tam naboural, že no. No, to nepotřebuju. Tohle to určitě potřebuju. Xenony tam hodím. Tohle to potřebuju. Tady není žádnej ten, tyhle, customization jako, aby to vypadalo nějak pěkně. Jsem čekal, že tady to bude víc, to je škoda. Tak já aspoň nějaký rims tomu hodím, no. Tyjo, tyhle jsou pěkný, ty vypadají pevně. No, hodím tomu karbonovou. Hodíme tomu crew? Už počkej, vlastně můžem co? Kolik? Tak hodím tomu neony, no, když už tam nejde nic jinýho. Dobrý, to nepotřebuju. Xenony samozřejmě nějaký. A aspoň livery tomu jde. Jo, mám. A já to stejně chci resprayovat, takže mi to je jedno. Jo. Dobrý. To jsou, musím to ještě. Nebo minimálně ty, co to je mám já, se mi nelíbí vůbec. Tak, hodím tam úplně černou. Teďka. Matná, černá, odkaz. No tak na tomu dám teda no. Plate, tomu aspoň nějaký jiný hodím, ať to nevypadá tak zle. Turbo tam je. Tyjo, to je škoda, že jsem si vybral takovýhle auto. No tak co už s tím nic nenaděláme, že jo? Tak se podíváme na tu moje nejdříve. Takže hodil jsem tam kuky, úplně nový ty. Tady takhle. To máme možná stejný kola. Atomic. Mám tam pružiny, ty jsou stock, ty nešly upravit. Mám tam nějakou livery, jsem tam hodil. Vypadá pěkně, se mi líbí s tou fialovou takovou to. Yes. Je tam úplně nový motor. Turbo tam je někde schovaný. Jako moc toho nešlo pozdějit, no. Jo. Takže to je asi všechno. Takže já tady mám. Tady můžeš vědět. Ty samý kola jako máš ty. No to je krásný schůdeček. Ty je tam pěkný. Mám tam vymaxovaný motor, turbo. Nárazník máš nějaký novej. Nárazník mám novej, ano. Pěkný. Ten. Mám na max i armor. A to je tak a mám tu kapotu. Tady mám větráníčko. A vzadu nic nemáš? Vzadu nic nemám. A ještě pak tady mám wayfuk. Takhle. Vedle černého skla. Jo, tady. Tyjo, ten je pěkný. Takže tohle je moje auto. Tyjo, no, tak to zase vyhrál, tyjo. No, ještě tam nic nebude. Tak se jdeme přesunout na startovní čáru. Takže už jsme na startovní čáře a já to odstartuju flérou. Dobře. Tady. Tak.
jedem. No kámo, největší provoz. To je zrovna začátek. tady. Největší provoz. Ty to máš dobrý, že to máš lehký. No. To. Ale jede mi to. No, taky. To dneska je nějaký provoz úplně. Yeah. Kámo, ty auta za postižený. Jo, úplně ale. Ne. No, mám otevřené mapu. Tak. A jak se dneska měl? Jo, dneska to byla sranda. Přesně. To jsem se dneska dobře. Auto, pozor. Skoro. A mám to teda? Máme to podobně rychle. No. Jsem aká možná byl trochu později, no, jsem fakt to. A tak ty to máš lehčí, že jo, si vím, že ty tam skoro nic nemáš, tam máš jenom pár Hasičák. tyčí a odpružení. Já mám hasičák. Ty vole, pozor. Dobrý. A doháníš mě. Jo, zkup se mi to jede rychlejc. Jo, ty to máš rychlejší, no. Musíš zahřát to, motor. Já tě vidím slipstream. No, tak to je tebe sranda. Jo, jeď, ale. To vůbec nejede to moje auto. No, ještě jsem narazil. To je fakt skvělý tahle hra. Nevadí, jedeme dál. Uježdíš mi. No, už to mám jenom 3 míle. 3 mile, já taky. A je kopec, no, do toho nemám úplně nejlepší výkon. No, mám to nějaký. Jo? No tak teď máš šanci mě dát jako svině. Já jsem se vysekal. Nazdar, ty vole, co pojď. Kámo, to není fair play vůbec toho. Kdo říká, že jde fair play? To není vůbec fair play tohle. Friendly race, pojedeme friendly. No, to musí zatočit už. Tak. Jsme mě zastavil ty hade. Kam jedeš? Krátko. Tak ty to bere zkrátkou. Je. Jo, sokolíku. Tak to. No to půjde. Řekl, že jsem si vybral jako fakt dobrý auto na tohle. Já nevím. Jedeš To trošku máš blbě, takový jako, nepřijde? že... To máš hodně mid, mi přijde. Jakože... To by taky vede cesta. Ty vole, málem jsem zajel pryč. No já už vím, co to mám včera před sebe. Já už časně nedojedu. Co to vyhrál asi, ty? Nevím. Třeba se můžu vysekat zase to tady dolů. Dobrý, teď jsem to zaskrat, jo. Dobrý, teď jsem se... Zkrátku. Teď jsem se celkem zastavil, jo. Adem. Myslím, že furt má šance ještě mě dojet. Protože teďka já jsem na ty nejhorší cestě, že jedu přes ten hřeben. No já taky, já jsem za tebou. Tohle zkrátko. Je. Už jsem malém chodce. No tak teď jsem se dobře proletěl. Já taky. A je dobrý, já to vyjedu na štěstí. Takže. Víš, jak je předjíždí na té mapě? Jedu tím bokem. Pozor paní.
Paní. A musím dofotit. Ne, do stromu ne. Ty, Tyba. to chci vidět, jak to vyjedeš. No, já taky. Ano, já jsem skoro tam. Už. Já jsem furt před tebou. Jo? No, skvělý na mapu. No jo, ale ty tady máš taky kopeček. No jo, Ty proč? vole. Být teďka už jenom rovně. To není dobrý. Ne. Ty vole, dobrý. Ustál jsem to. Teďka tudy. Jo, já jsem tě teďka viděl projet. Jo? Jsem asi prohrál. Jsem přijel pod tebou. To blbý. No je, no. Ty jo. No, tam jsem to pokazal, jak jsem tam spadl. Ty vole, už se za tebou. Tak teďka mě to auto možná i zachránilo. Ne! Dobrý, držím se. No, já jsem Chceš tady, nevyhrát? kamaráde. Sice už nevyhraju. Já už jsem na vrchu. Nevím. Ale já jsem hnedka o tebe. Takže já jsem tentokrát tuhle challenge vyhrál, ale příště No. se ti možná zadaří. To jo, já bych to možná i vyhrál, ale já jsem to bohužel tam pokazil, já jsem tam hodně dolů, no. Příště uděláme nějakou jinou challenge. S nějakýma pořádnýma jinýma autama. To jo. Tak a ještě takhle na závěr bychom tu Maučia mohli sjet. Co na to říkáš? Já si myslím, že to je dobrý nápad. Tak jo? Víš, co by byl ještě lepší nápad? No, Co je to s tím druhým autem? jakože ty si vezmeš moje, já si vezmu tvoje? Ano, Dobře, tak můžem, no. tak jo. Tak nasedám, kudy to sedem vůbec? Tudy, rovnou? No, můžem, tak jdem. Tak jdem. Zkusme ho nezničit, prosím tě. Jo. To už tady zaplatím opravdu. A to je tady. Helikoptérka. No. To má už je po ničem, to už. Dobrý, já to jedu pozadu. No, já se potávám. Jo, ale to má strašný zrychlení, jako z... Jo. Padly mi dveře. Jo. Čau. Čau. Padla ti kapota z tvýho auta. Nevadí. Co já opravím? Bacha. Jo, mi to jmen sebral hápka. Jo, a to tvoje je rychlý jako svině. No z kopce. Nepřijde. A jakoby v tom terénu podle mě nic. Tak No to je je- hlavně je- i vygináš. No jasně. No. A přijde mi, že něco se rozbilo na motor, protože už to skoro vůbec nejede. A je dobrý. Už to chytlo druhý život. Je. Dobrý, pomalu. No. Tady potůčkem krásně. Tak a na silnici tu zajedem pěkně. Takže děkujeme za zhlédnutí našeho prvního videa. Doufám, že se vám líbilo video. Když tak pište, kdybyste měli nějaký jiný nápady, co dělat. A jo, přenechávám ti slovo. Děkuji, že jste sledovali toto video. Pokud se vám líbilo, můžete určitě zanechat like. Budeme rádi i za odběr. A do příštího videa. Čau čau. Čau.